6 minut po 9. hodině začíná hodina češtiny, ale možná úplně jiná, než byste čekali. Mým hostem jsou Karla a Sabina, autorky projektu Červená propiska, který můžete sledovat na sociálních sítích, a taky autorky 100 perliček pro nemilovníky češtiny. Tak vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den. Děvčata, já se omlouvám, že neříkám příjmení, ale Sabina asi dobře tuší, že její příjmení nedokážu vyslovit. Přesto se o to, Sabino, pokusím. To je Sabiny, ano, moje ne. Jo, vlastně Karlo, vaše ne. Tak moje příjmení se vyslovuje Čaučíse. Čaučíse. Proč se nepřechylujete? Já tam hodím bombu hned rovnou, protože jsme na poli češtiny. Protože jsem se vdala ve Španělsku a přišlo mi to tím, jak jsme bydleli v zahraničí, že by to ani už takhle je to složité na výslovnost a ještě tam strčit to ova, tak to už by byla úplná komplikace. A nevím ani, jak by se to vyslovovalo. Čaučíseová. Čaučíse, ale není úplně španělské jméno. Ne, to je můj manžel z Kamerunu. Jasně. Zůstaneme u Karly a Sabiny, neboli u Karla Sabiny, jak jsem si vás překřtila důvěrně. Ale mě by možná ještě chviličku zajímalo, jak se díváte na to přechylování. No, My máme každá na to úplně jiný pohled. Já si myslím, že každá žena by si to měla rozhodnout sama za sebe, jak ona to cítí. Setkali jsme se právě i třeba se příjmením Petra Novák, že i to je české příjmení a nechce si to nechat přechylovat, tak já si myslím, že jak každá žena to cítí, tak by si to měla nechat a je to svobodná volba. To říká Karla, kodifikace přece jenom říká něco jiného. Mně se právě líbí, že když je české příjmení jako Petra Novák, že by tam neměla mít, nechci tvrdit, ale líbí se mi tam, když tam prostě má to klasické české ova. Mm-hmm. Samozřejmě, když si veme cizince, třeba jako tady Karla, tak tam bych to ova vyloženě necpala, tam bych to nechala jako v té podobě. Hmm. No ne, protože když se pak dostaneme do hříčky, že nebudeme přechylovat a Sharon Stone navštíví Julie Roberts, tak to bude Stone navštívila Roberts a nikdo neví, kdo koho vlastně navštívil. Mm-hmm. Hmm. To je pravda. Co vás na češtině nejvíc baví? No, ta flexibilita a to, jak máme takovou tolik zdrobnělin například, to jako jiné jazyky nemají a jak se s ní dá jako pracovat a hrát, to nás hodně baví. Máte veliké zahraniční zkušenosti, tak když jste říkala jiné jazyky nemají, pojďme si říct, kolika jazyky, jakými vlastně mluvíte, máte za sebou stáže, praxe v zahraničí. Mm-hmm. Tak já mluvím španělsky, anglicky a německy. Říká Karla. Já anglicky, já už mám zbytky francouzštiny. A norštiny. No, norštinu, to je jenom pár slovíček. Tři roky v Norsku? Ne, to tam byl semestr. Semestr v Norsku, tak tam jsme měli jako lekce norštiny na studiích. No. Sociální sítě a korektní čeština mně přijde úplně jako protimluv. Je to prostě, tak. Proč jste se do toho pustili zrovna touhle formu? Protože díky tomu dokážeme zasáhnout mnohem širší publikum a kdybychom například jen vyučovali jednu třídu, tak rozšíříme své znalosti pro 30 žáků. Ale takhle to jde k tisícům lidí a právě rozhodli jsme se pro tu jednoduchou formu, že na první dobrou ten člověk ví, co je správně a co ne. To znamená, vy svým způsobem na sítích suplujete jazykovou poradnu, protože já, když budu líná, tak si to nebudu hledat. Napíšu vám a vy mi odpovíte. Přesně tak. To se nám stává denodenně. A jak velký seznam perliček už máte? No, v té knize jich je 100. A nevím, kolik jich je pak ještě zvlášť na Instagramu. Obě dvě pracujete jako jazykové korektorky. Jsou perličky, u kterých se jazyk takovému korektoru zastaví rozum a řekne si, to není možný, tohle nemůže takhle nikdo napsat. Já musím za sebe říct, že mě žádná takhle perlička nevytáčí nebo nepřekvapuje, protože každý má tu svou slovní zásobu jinou. A jako beru to tak, že to je moje práce a nějak mě to nevytáčí, si můžu říct. A jako nedokážu říct jednu věc, která by vyloženě mě šokovala. Sabina si vzpomene, já jsem tady jako zástupce vašich oblíbených hříšníků. Ano, to jsou moje oblíbené číslovky. A co vás na tom tak rozčiluje?
No právě ty ocásky, ty tímy a pomlčky do toho a takový ty paskvily, co z toho potom vzniknou. No, mě to trhá oči. My se k těm ocáskům ještě dostaneme. Psát knihu jsou nervy. Čím víc nad tím přemýšlíte, tím víc škrtáte, upravujete, doplňujete a jste na vážkách, jestli to bude čtenářům líbit. To je napsáno v doslovu vaší knihy. Podle čeho jste si vlastně vybírali, co do té knihy přijde? Podle nejčastějších chyb? Jo, jsou to nejčastější chyby, na které jsme osobně narazil, takže ten výběr je opravdu subjektivní, nějaké oficiální statistiky jsme nestudovali, ale myslíme si, že tohle je opravdu výběr těch 100 nejčastějších, které se objevují nejen na sociálních sítích, ale třeba i v diplomových pracích a tak podobně. Tak začneme u toho, že neumíme psát číslovky. Teď je to Sabino vaše. Nikdy k tomu nepřipojujte žádný ocásek, se píše. Ano, přesně ve vaší knize, to znamená, když... To znamená, že když vlastně chceme napsat číslovku, tak ji píšeme čistě tak, jak ji slyšíme, protože když si to pak čteme, tak si to vlastně sami vyskloňujeme v hlavě, takže už tam není žádná potřeba toho ocásku, jak my nazýváme. Takže pokud chceme napsat zákaz prodeje alkoholu do 18 let, tak vlastně napíšeme jenom 18. 18 a za to let. No, a s mezerou. Udělám tam mezeru. Ano. Když ji tam neudělám? To by byla chyba, protože to by pak musel být jiný tvar, třeba 18-letý, a to už je bez té mezery. Mm-hmm. To je jako přídavné jméno. Co se stane, když za základní číslovku napíšeme tečku? Tak to se pak stává číslovkou řadovou. Takže se bavíme o třetím místě. Ano. Trojka, tečka, místě. Ještě nějaké chyby, které vás hodně rozčilují? Teď mě v poslední době ještě trošku začalo rozčilovat její nyní. Tomu se určitě ještě dostaneme, až budeme v zájmenech. A to jste ještě docela mladá, to si myslím, že třeba až za 20 let pokročíte. Tak to bude to už mě možná nebude vytáčet. Tak to bude ještě horší. Jak je to s psaním číslicí ve spojení s přídavným jménem nebo příslovcem? To znamená, když budu chtít říct, že je to 6-letá whisky nebo 8-násobný mistr světa. Tak to je právě bez té mezery. To je to přídavné jméno. Takže 8-násobný dohromady, číslice násobný, ano. Mistr světa, to samé z whisky a tak dále. Přesně a tak dále. Tak. A tak dále. To znamená rozdíl mezi 80 kilometrů, psáno 80 mezera km a 80 bez mezery km je jaký? To je pak přídavné jméno. To by bylo, ušli jsme 80 kilometrů s mezerou a závod byl 80-kilometrový, tak bez té mezery. To, že dělají v takovýchhle věcech chyby soukromníci, to asi není moc překvapením, ale dělají to instituce, dělají to obchody? Odkud odevšud vám vlastně ty jazykové perličky na červenou propisku proudí? No buď od našich sledujících, anebo si stačí něco zadat do Google a vyjede vám milion způsobů, jak to zapsat. A teď, který je ten správný? A právě nám chodí hodně dotazů na to, který je teda ten správný, že i vyloženě nám pošlou fotku, že si ofotili tu obrazovku a tam třeba pod sebou jsou tři zápisy. A ptají se, který je ten správný. Ale nám se do rukou dostávají především závěrečné práce studentské, pak reklamní texty a třeba i text na webových stránkách firm. Tam je asi důležité zdůraznit, že Google není kodifikátorem českého přesně jazyka. Tak. Přesně a to by měli říkat ve školách. Vy jste obě vystudované učitelky. A říkají to? Neříkají. No. No říkají hlavně Wikipedii, že nekoukat na Wikipedii, ale o Google ani moc ne. No tady bychom mohli doplnit nejspolehlivější zdroje, příručka Ústavu pro jazyk český, kterou spravuje Akademie věd České republiky, takže tam je i slovníková část, výkladová část, takže když si někdo není jistý, tak se může za minutu prokliknout ke správnému tvaru. A já teď předvedu genderově vyváženou věc. Karla a Sabina jsou dnešní hosté, jsou dnešními hosty, nebo jsou dnešní hostky radiožurnálu? Hostky. Tak pozor, a k tomu se dostaneme za chvíli. Autorky projektu Červená propiska jsou se mnou ve studiu. Ptát se můžete na adrese dotazy@rozhlas.cz. Já mám před sebou knihu od Karly a Sabiny, 100 perliček pro nemilovníky češtiny, od dnešních hostek radiožurnálu. Říkám hroznou věc, nikdy bych ji do vysílání neřekla. Ale jak je to s gendry v češtině? Jak to konkrétně myslíte? No, protože... To přechylování i právě v těchto tvarů? My máme, když máme můzu a mažoretku,
existuje i mažoret a muzák? No, a opačně, na co vy vlastně nejčastěji narážíte? Jak je to se studentem a studentkou a s podobnými věcmi? No, několik lidí se nás ptalo, jestli je nutné tam uvádět oba právě tyto tvary, jak mužský, tak ženský rod. Ale většinou ten mužský rod už zahrnuje i ten ženský, takže když napíšete větu, všichni studenti by měli přinést dokument do určitého data, tak se myslí studenti i studentky samozřejmě, ale v dnešní době se i dává důraz na to, že někdo tam vyloženě si přeje zachovat i ten ženský rod, aby nebyly ženy nějakým způsobem diskriminovány. Takže dá se to použít i takto. Ale příručka říká, že stačí bohatě ten mužský, že? No, já kdybych se chtěla vyhnout té povinnosti přinést ten dokument nebo domácí úlohu, tak bych asi řekla, že já jsem studentka, tudíž je-li tam napsáno studenti, mně se to netýká. A pak bych se samozřejmě soudila kvůli gendru. Ne, dělám si legraci. Vy tam máte hezkou kapitolu, která se jmenuje hyperkorektnost, ale tam gender nepatří. Tam patří něco jiného. Co? Tam patří třeba bychom, bysme, bysme. Nebo... Možná by bylo na začátek dobré říct, co to hyperkorektnost je. Pravda. To je vlastně taková až přehnaná snaha o jazykovou správnost, až ve finále to je špatně. Takže ti lidé se snaží vlastně psát takže nebo mluvit tak, aby jsme. Ano, aby byli strašně moc spisovní a vlastně se dostanou tak, že složí nějaký patvar. Takže bysme. Byste, to je špatný, je bychom, byste. Bysme je třeba obecná čeština. Nebo abyste, tak píšu abyste. Nebo kdyby jste, a má to být kdybychom, kdybyste. Poměrně obsáhlá kapitola je věnována dubletům. Což asi naši posluchači vědí, co je, ale poprosím, specifikujte. Dubletní tvary jsou takové, že se dají psát dvěmi způsoby. Tak například uvedu optimismus. Pardon, dvěmi způsoby nebo dvěma způsoby? Dvěma způsoby, vidíte to. Já se v tom jenom tak vrtám, to je jako v pořádku. Dvěma způsoby a je to například optimismus, který můžete psát jak se z, tak se s optimismus nebo optimismus. A je to na vás, pro kterou variantu se rozhodnete, ale u těch dubletních tvarů je to trošku obsáhlejší téma, že některé ty tvary už, že jeden z nich zastarává, druhý je modernější a současná čeština ho upřednostňuje. U jiných je to zase jedno, například u kurz je to na vás. A takže hodně lidí si třeba myslí, že kurz SZ je něco jiného než kurz SS. To já si myslím taky. No ne. Protože já beru kurz jako České národní banky a potom beru kurz jako lyžařský kurz. No, to jakoby ono to má víc významu, ale vlastně píše se to buď kurz SZ nebo SS a je vlastně jedno. Oba vlastně ta slova značí tady ty věci stejně. Jak je to s e-mailem a e-shopem? Tam patří zrovna v dubletech. No takhle, tam patří spojovník. Tam patří spojovník, protože když ho tam nedáte, tak vám vznikne email. A to je nátěr, ano. Tak na to pozor. Takže e pomlčka mail. Ne pomlčka, spojovník, pozor. Spojovník, to znamená, to je taky rozdíl. Email. Email je to bez spojovníku a e-mail je to se spojovníkem. Rozumím. Takže... Můžu napsat obě varianty, chápu to dobře. Můžete, ale pak samozřejmě to je něco jiného. Rozumím. A e-shop? E-shop tam vlastně pouze varianta s tím spojovníkem. To nám pak mění i výslovnost. Je tady spousta otázek, ale ještě než se k ním dostaneme, byl včera diktát? Byl včera diktát, ano. Byl těžký? Byly nám malá velká písmena. Jo. Jsem dělala včera diktát a myslím si, že hodně lidí psalo teda, že jim to vůbec nejde, psaní malých velkých písmen, že to je jejich slabina. Jak často už vlastně na sociálních sítích jako červená propiska děláte pondělní diktáty? Přes 2 roky. Vlastně od začátku. My jsme tento profil založili v srpnu 2018, tak od té doby každé pondělí diktátek. Kolik je lidí, kteří už sledují vaše diktáty a jen tak cvičně si je dávají? No, sledujících máme přes 57 tisíc, ale těch diktátů tak 20 tisíc se zapojí, 20 tisíc lidí.
To je nádhera, že se ještě lidem v dospělém věku chce pracovat na našem krásném jazyce. Petr píše, když už jsme zpátky u otázek na Radiožurnál, jak vidíte budoucnost přechodníků v češtině? Věta jde po ulici, hledě do výlohy a vida prodavače jdoucího na toaletu, pomyslel jsem, nevykradou ho zatím, je přece docela hezká, ne? A to by mohla být ještě daleko rozvinutější. Věta je to hezká, ale bohužel už takhle v dnešní době skoro nikdo nemluví. A já osobně si myslím, že přechodníky už trošku ustupují z naší češtiny. Já si myslím, že už jim trošku odzvonilo. David Vorlíček píše, můj názor je, že by bylo jednodušší psát měkké a tvrdé i podle toho, jak je čteme. A pokud to čtením není zřejmé, psal bych všude měkké i velice by se to zjednodušilo. Co vy na to? No s tím to naprosto nesouhlasíme. V žádném případě. Když čeština je taková krásná a hezký, jak je složitá a variabilní a... Co by se pak učilo na hodinách češtiny. Chápou cizinci češtinu, když jim vysvětlujete, protože určitě se bavíte o lingvistice, je to zajímavé. Uh-huh. Chápou některé naše specifiky? Je to těžký jazyk pro cizinci? Je to těžký jazyk. Já to můžu co říct, říká manžel? No Karol. Právě. Je to hodně těžký jazyk a vysvětlit některé například idiomy, třeba levou zadní, jak to vysvětlíte, to vlastně nedává vůbec smysl doslovně, takže vždycky tam musíme připojit nějaký ten význam. A v Kamerunu nemají levou zadní? Nemají levou zadní. Pojďme dál. Bydlím ve městě Moravský Krumlov a chtěla bych se zeptat, zda je správné psát nebo říkat, že jsem z Moravského nebo Marvského Krumlova. No. Marvskýho, tak to bude určitě nářeční výraz, si myslím. Takže nářečí není spisovné, takže Moravského určitě. Ondra, nikdy jsem nepochopil význam potřeby rozlišit dlouhé U čárkou nebo kroužkem. Přijde mi to naprosto zbytečné. To nám také sledující psali, ale my si myslíme, že tam ta pravidla jsou víceméně jasná. Například štrudl, to mnoho lidí neví, že se píše s čárkou, protože to pochází z německého Apfelstrudel. A je to tedy přijaté slovo. A vlastně ten pravopis, že to je uprostřed slova, tam svádí k tomu úzkrouškem. Já jsem byla zase díky vašim perličkám pro nemilovníky češtiny překvapená u slova čůrat. Čůrat je nejoblíbenější naše slovo. Tam můžete psát úplně bez ničeho, nebo s čárkou, anebo s kroužkem. Tam si můžete vybrat. Tam vlastně neuděláte chybu. Jak je to možné? Ta čeština je taková tolerantní v tomhle? Jako v jakém slovíčku, no. Tohle zrovna je tak flexibilní, že můžete napsat jakkoliv a neuděláte chybu. Přechylování je věc, kterou jsme začali u příjmení a myslím si, že naše posluchače dost dráždí, protože otázek na přechylování je tady hodně. Dobrý den. Například v atletice při představování ženského běhu ani divák neví, kdo běží. Slyšíte v podstatě jen koncovky eová, ová, aová, jaová a tak dále. Zní to naprosto strašně. Jaký je názor vašich hostů? Já nevím. Já si myslím, jak jsem říkala, pokud každá žena má právo si rozhodnout sama za sebe, jestli si to tam přeje. No, ale nemyslím si, že by na to mělo být striktně jedno pravidlo, že by se to muselo. Já si ale myslím, že tady v tom případě se jedná o cizí příjmení, kam vlastně ten komentátor přidává koncovku ova. Já bych ji tam nepřidávala. V tomto případě. Já třeba mám ráda, když se čte třeba v médiích Britney Spears a ne Britney Spearsová, když tam jako lidi píšou. Takže bych to nechala i takhle mluvené řeči v tom komentáři. Dagmar píše, ráda bych správně používala slovo tip. Například dám ti tip na dobrý film, restauraci, procházku. Jaké i? Tak tady si můžeme dát rovnou cvičeníčko. Tip s měkkým i jako dát někomu doporučení a tip s tvrdým i jako druh nebo například tip ženy a tak podobně. A my tady máme takový chytáček, který najdete i v naší knize. A když se zeptám, ona není můj typ, jaké i byste napsala? No tvrdé. Ne. Obojí možné. Já bych napsala typ jako prostě. No, tak. Ale můžu i měkké teda. Protože když jste třeba v soutěži Miss a typujete no já na nějakou... ne. Tak třeba sledujete soutěž. Sledujete a typujete na nějakou kandidátku, tak řeknete, ona není můj typ, ona nevyhraje například. Rozumím. Takže s někým. Uh-huh. A ona není můj typ jako typ ženy, že se mi nelíbí. Rozumím. Děkuju. Miroslav Klíma Karlovy Vary není sám, koho rozčilují hranolky. Píše, kde jsou občerstvení, rychlá občerstvení, tak tam mají jídla s hranolkami.
Je to skoro v celé České republice. Pokud budete mít čas, zmiňte se prosím o tom, jak je to správně. No, tak vydáme to často, buď s hranolkami, nebo dokonce i s hranolkama, což je špatně a jediný vlastně správný tvar je z hranolky. Protože není ta hranolka, ale je to ten hranolek. Ten hranolek. Pojďme dál. Slovní plevel. Zajímalo by mě, jak se vaše hostky dívají na používání slov jakoby a jako. Slyšela jsem před chvílí slovo jakoby použít. Mě v rozhovoru velmi rozčilují, píše Hanka. No, tak my musíme říct, že my nezastáváme 100% vždy a všude spisovnou a korektní češtinu, což by vás možná u korektorek mohlo překvapit. Ale v normální mluvené formě my používáme obecnou češtinu, která je nám přirozená, protože jsme holky z Ústeckého kraje. A myslím si, že jakoby je věc pávkové slovo, určitě není vhodné v nějakých vyloženě oficiálních projevech, ale občas tam může vklouznout a pokud to není vyloženě rušivé, není to v každé větě, tak si myslím, že to není problém. Někdy jsou velmi nakažlivá tahle slova, je to pravda. Dlouho, než se jich člověk zbaví. Další otázka od Sama. Jak je to se skloňováním řadových složených číslovek? Každá zvlášť nebo jen ta poslední? Sedmý pád, například 4786. To znamená se 4786. Šesti, ano. Každá zvlášť. Tady je velmi složitá věta na interpunkci. To by nám zabralo asi poměrně dost času. Petr Bednář se ptá, co pro vás čeština znamená. Lásku. Ano, to je vlastně naše motto. Máme ho i na sociálních sítích. Čeština je láska. Zdravím Karlu a Sabinu, moc děkuji za osvětu, kterou dělají. Nemám češtinu vystudovanou, ale snažím se ji používat správně. Co si myslí o velkém nešvaru, kdy se špatně používá tvar přídavného jména středního rodu v množném čísle, například malé města místo malá města? Slýchávám to poměrně dost často v médiích, píše Eva. Tak to je právě ta obecná čeština. Hmm. Tam jsou různé i ty koncovky jinak, i například přesně malý města místo malá města. A myslíme si, že když to není oficiální projev, je to, dejme tomu, na sociálních sítích, tak to není až takový problém. Ale v e-mailové například korespondenci či oficiálních textech by se to nemělo. Nebo to často opravujeme právě v bakalářských či diplomových pracích, to je jedna z nejčastějších chyb, vlastně shoda podmětu s přísudkem, hlavně ten střední rod. Mm-hmm. Tak pojďme dál. Čím to, že čím dál častěji lidé píší v nápisech psanými velkými tiskacími písmeny, písmeno i s tečkou, vypadá to děsně, viz koronavirus. No, s koronavirem se ze začátku ani pořádně nevěděla, jak pracovat. Příručka nejprve uvedla, že se má psát s malými písmeny a poté tam přidali dovětek na tu online příručku, že i s velkými se může psát, ale pouze v případě odborných textů, pokud text odkazuje na Mezinárodní zdravotnickou organizaci. Jan Bouchal. Šestý pád množného čísla od podstatného jména mech. Pomozte mi, prosím. Je to o meších. Je to o meších. Je to o meších. A kdyby někdo váhal, tak samozřejmě to najde na příručce pro jazyk český. Příručka je nyní vaše nejlepší kamarádka. Najdete tam fakt všechno. No a proč se lidé raději obracejí na vás, než na příručku? Protože je složité v ní hledat. Já si myslím, že třeba hodně lidí o ní neví. Že třeba když mu pošleme odkaz na příručku, tak jako je překvapený, nebo třeba řekne, že zapomněl, jak se to píše, nebo vlastně jak se ta instituce jmenuje, a nebo je to pro ně jednodušší napsat nám, než si něco sami vygooglovat. A chtějí na to i náš pohled. Občas je to složitější, že to není jen dotaz na nějaké skloňování, ale je to i například, jaký na to máte názor v použití například v médiích a tak. Takže myslím si, že chtějí i ten náš pohled. Pavlína píše, včera jsme na hodině českého jazyka na gymnáziu probírali slovotvorbu a jeden student přišel se slovem prádelňátko, odvozeno z prádelníku, kam dáme zlobivé dítě. Zjistili, že tento pojem ještě není kodifikován v české řeči. Jakým způsobem se dá tohle slovo prosadit, ptá se Pavlína. Existují snahy o prosazení českých novotvarů na sítích? No určitě, setkali jsme se právě s čím dál rozšířenějším slovem influencer, tak řada lidí se snaží počeštit na vlivník nebo ovlivňovatel. Dokonce i v jedné diplomové práci. Influencer je vlivník.
To je krásné slovo. Ale není to kodifikované. Není to ještě kodifikovaný tvar, ale dokonce v jedné diplomové práci jsme museli zuby nechty zachovat tvar ovlivňovatel, protože si to vedoucí práce přál a my jsme nemohli jako korektorky do tohoto bohužel zasahovat. Lenka Kvízová píše, vytáčí mě velmi často špatné používání zvratných zájmen u sloves, a to i mnohými redaktory a reportéry. Například přál jsi si a smál jsi se. Jsi se teda. Vysloveně to tahá za uši, ale mluvčím to evidentně nevadí. Tak to je jenom takový výkřik do tmy. To je opět taková ta hyperkorektnost. Jsme zpátky u té hyperkorektnosti. Já jsem s vámi chtěla probrat ještě čtenářské deníky a tak dále, nestihneme to. Asi příště. Proč je pro společnost vždycky tak, ta čeština vždycky tak vášnivá ve smyslu zachování jazyka? Vždycky, když přijde někdo, s kým se bavím o jazyku, je tady spousta dotazů. Mají to ještě i mladí, když jste na sociálních sítích? Chtějí lidé, kterým je náct nebo 20, 25, debatovat o češtině? Já si nemyslím, že debatovat. Já si myslím, že jako rádi sledují třeba, co my tam dáme, ale mladí lidé mi přijde, že jsou hrozně ovlivněný jakoby anglicizmy, že už nepoužívají tolik česká slova, ale právě do té češtiny strašně vkládají anglická slovíčka, kterými nahrazují ta česká. A myslím si, že právě ta, nechci říkat starší generace, ale ty právě mají pak takovouhle tu snahu hrozně bojovat za tu češtinu a za tu její krásu. Takže puristé středního věku. Dalo by se to tak říct. Co si přečtu na červené propisce zítra? No, zítra tam budeme mít možná literární kvíz, občas v týdnu děláme i literární kvízy na Instagramu a tam například dáváme fotografii nějakého spisovatele a sledující hádají, kdo to je, a pak tam dáme doprovodné informace. Karla Čaučise a Sabina Straková byly dneska hosty Radiožurnálu, tak děkuju za knihu, děkuju za červenou propisku, za vaše odpovědi, ať se vám daří. Děkujeme za pozvání. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den, ať se dneska daří i vám.